turista. Protože komas je turista. Co ty dělá? Jsem úplně v pravu. To je taky krakon, už to nevím, jsem to přesně. Republic. Víš, víš. Tak kapitán Palec se do toho obul. To holky, bojte se. Opouštíme přístavek, si. To ty sakru, ale jako. Tak ty boješ. Tak počkej, počkej. Na strážním koši seděli dva hoši, kouřili sobě havana, hejvali nohama. Hama. Na té bezpečí, před si nerozbrečí, sedíme na hodě. Počkej, ne, ona si jde. Odlučíme do moře. No schnapps? Tady jsme trošku pozdě, protože tady jedna skupina hrála do aktivity. Žena, muž, osoba, zpěvák! Juhu! A tudíž jsme se fakali, vyrazili jsme kolem 12 do průsmyku Legends. Tam jsme šeškovali po různých planinách, výšinách, nížinách. Docela drsné, ne? He's the man! Yeah! That's what I'm talking about! I love this wonderful place! To jsme si jeli do Silvapány a tam jsme absolvovali velice náročný vyšlap vanovku do vrchol Krváč. Parada! Tam se Marcel, tam se podívej, tam, tam, Marcel. Tam, tam jak oni lítají. Lístek na Chorvač stojí původně 40 franků a vyšli jsme to za 32 skupinou slavu. Tak jmenuji, jsme to viděli. To jsme si koupili o dva víc, než jsme potřebovali, které jsme prodali pak nějakým Němcům z nějakou poslavu. Říká, že nás zve na podnik, všechny. Co je klipper? Pátu na pěknou pálku. Ticket for 10 people.
given 1 and 2, up and down. This makes it a moment of Soviet bullshit. Účastní lanovka se nám pěkně hupala, takže se někdo ale poblinkal. Pajuli bylo trošku špatně, ale trošku se proležela pěstníka. Ale vyjde luxusní, nahoře trošku sníhek. Juhu, party! Who's got the beer? Měli jsme na nějakých 3400 metrů, pak jsme se pokoukali, pofotili, pojedli, no a poslední kabinou jsme jeli zase dolů, takže jsme se nestihli projít v prostřední zastávce, kterou jsme si naplánovali. No i kde zbytek skupiny. Foto. Majonka dla vás gra šalom. Mašlo jedni temat, to je to starý jak ropa. Antitumo veko, vičečko moc kakajonce. Čipno jondra, tu reba zarazi. Mierem našiko, beber zdenko.